Okay. Timer's ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! Tak a kluci, už se do toho zasekli. My je budeme zpočátku pozorovat takhle ze zadu, potom se kluci otočí a budou prosekávat ten dřevěný blok z opačné strany. Pro Jirku Cvunda, startovní číslo 23, tedy z vašeho pohledu vpravo, je tohleto druhý závod. Profesionální dřevorubec, pochází z Milevska a je mu 34 let. Je z Jilemnice a krásně bude od roky tato disciplína, ale potřeboval by vás taky slyšet. Ať si vyzkouší, jak vypadá skutečná soutěžní atmosféra. Minutě 20 a tady už to vypadá velmi nadějně. Je to za námi, minuta 21. No a teď nás potřebuje Jirka. Potřebuje, aby jsme mu pomohli. Má za sebou už 3 disciplíny, takže teď už...